ovčák ovce na zelené louce. Dáš mi jednu? Ovčák se pomalu podívá na úspěšného mladého muže. Ale jo, proč ne? Hamburku. Během pár vteřin dostaneš na svůj Palm Pilot zprávu, že obrázky jsou zpracovány a uloženy v databázi SQL. Propojí databázi s Excelem, kde má stovky složitých vzorců a uploaduje všechna uložená data. Po několika minutách má zpracovaná data. Vytiskne je na miniaturní barevné tiskárně HP LaserJet jako 150-stránkovou zprávu a otočí se k ovčákovi. Máš přesně 1586 ovcí. To je pravda. Takhle podle naší domluvy si můžete vybrat jednu ovci. Ovčák pozoruje pobaveně mladého muže, jak se snaží napasovat jedno zvíře do kufru auta a pak povídá. Když vám řeknu, jaké je vaše povolání, vrátíte mi, co jste si vzal?
Mladý muž se na vteřinu zamyslí a odpoví. Jistě. Jste konzultantem Evropské unie. Mladému muži spadne čelist. To je pravda. Jak jste to uhodl? Vůbec jsem nemusel hádat. Přijel jste, aniž by pro vás kdokoliv poslal. Chtěl jste si nechat zaplatit za odpověď, kterou jsem už dávno zdal, navíc na otázku, na kterou jsem se ani neptal. A přitom o mé práci víte úplný koloj. A teď mi vraťte mého psa.